Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na webináři Digitalizace a automatizace účetní kanceláře. Moje jméno je Filip Náplava a budu vás dneska provádět tady tímto vysíláním. Se mnou ve studiu bych tady rád přivítal hosty z účetní kanceláře Sluto, jednatele pana Tomáše Slavíka, dobrý den. Dobrý den. A výkonného ředitele pana Michala Maláska, dobrý den. Dobrý den. Společně s nimi bude diskutovat také můj kolega Dalibor Michalec, produktový manažer účetního programu Evala. Ahoj Dalibore. Ahoj. No a o čem se dnes budeme bavit? Dnes nás čeká téma automatizace, digitalizace účetní kanceláře. Podíváme se na to, co to vůbec znamená být účetní v 21. století, jak se ta role proměnila. Podíváme se na benefity toho, když začnete digitalizovat své účetní procesy. Jaké vlastně, nebo co všechno můžeme digitalizovat, jaké jsou nástroje a kde vůbec začít s tou digitalizací. Než se do toho pustíme, ještě pár technických informací. Dnešní vysílání bude trvat 3/4 hodinu maximálně. Budeme mít k dispozici záznam, respektive vy, takže jakmile skončíme, obratem ho dostanete. A samozřejmě pokud budete mít jakékoliv dotazy, pište dole do chatu. My máme tady vedle v místnosti kolegy jak od nás ze Seiforu, potažmo z Evaly, tak z účetní kanceláře Sluto, kteří budou odpovídat. Případně na ty dotazy odpovíme e-mailem po skončení vysílání. To je k těm technickým informacím všechno, takže já si myslím, že do toho můžeme skočit rovnou po hlavě. Dobrá, pojďme na první téma. Co si vůbec představit pod pojmem tradiční účetní? No, proč je podle vás tato role dnes už zastarala? Tradiční účetní se rozumí zpravidla ta účetní nebo účetní kancelář, která manuálně mechanicky zpracovává doklady, které klient donese nebo zašle. Donese v papírové podobě jednou za měsíc nebo za kvartál, zašle v elektronické podobě, dejme tomu v PDF-ku, a ta účetní jednou za měsíc ty doklady zpracuje v účetním programu. V tom lepším případě z toho vyplyne přiznání, daňové přiznání k DPH, které podá na finanční úřad, a mnohdy tímto práce končí. Jenže doba se mění, svět se mění a požadavky klientů, podnikatelů rostou. Manažeři potřebují data v podstatě na první dobrou mít hned k dispozici pro operativní rozhodování na každodenní bázi. Potřebují mít snadný přístup do účetnictví, jsou zvyklí na různé moderní aplikace z různých systémů, aplikace do bankovnictví. Na e-shopu vidí v podstatě online, jak se daří prodejům, které zboží se prodává, znají detaily toho prodeje od nákupu, objednávky a tak dále. A potom se chtějí podívat do účetnictví a to je neaktuální. Neznají ziskovost, neznají stav pohledávek, závazků, kdo komu co má platit, na co čekají, a to je pro ně jako do jisté míry frustrující a hledají prostě jiná řešení, modernější, a to je jako pohled podnikatelů. Pohled státu, který taky digitalizuje, je ten, že v podstatě na tuto digitální dobu se připravuje podmínky takové, aby ti podnikatelé a účetní mohli s tím státem kooperovat. V tom smyslu, že kdysi dávno zavedl datové schránky, systém datových schránek, elektronickou evidenci tržeb, daňovou informační schránku, zavádí různé formuláře, kontrolní hlášení a tak dále. A v podstatě, ať buď se tomu té době přizpůsobuje stát, anebo nastavuje nějaká nová pravidla. No a nakonec to je například i trh práce, kdy to je docela zásadní oblast, kdy pokud manuálně zpracovává účetní doklady, tak s růstem klientů musí víceméně v lineárním tempu růst i počet zaměstnanců, což jsou nedostatkovým zboží na trhu práce. Omlouvám se za ten pojem zboží, ale v podstatě ano. Tou digitalizací roste i produktivita práce, takže větší množství klientů je potom ta účetní kancelář schopna obsloužit plnohodnotně se stejným počtem zaměstnanců. Nemusí hledat v takovém tempu, jako je rostou klienti, počet zaměstnanců, a to je jako pro mnohého zaměstnavatele ten zásadní prvek toho. Mm-hmm.
A když bychom se zastavili u té krize na trhu práce, co třeba absolventi, jak přicházejí připravení z těch škol, nebo jako v jejich dostatek? Vy jste říkal, že jich není moc jako kvalitních, tak jak přicházejí připravení ze škol? Ze škol tak připravení přichází do té teoretické roviny. Tam si myslím, že ať jsou to absolventi vysokých škol, tak skutečně mají přehled o účetních a daňových povinnostech, legislativách a postupech. Nicméně jim chybí ta praktická stránka. Neznají formu komunikace s klientem, oběh dokladů, jak se s jakým případem vypořádat, neumí spolupracovat napříč účetními týmy, třeba neznají mzdovou problematiku, nepamatuju si, že by se k nám hlásil do firmy, do práce absolvent, který by byl kovaný ve mzdové oblasti, vždycky je to finanční účetní nebo s přesahem do daňové roviny, ale vyložím mzdová nebo mzdový účetní, to snad nikdy, to si nepamatuji. Takže ty praktické zkušenosti chybí, to je pravda. Na druhou stranu si myslím, že ty vysoké školy nebo obecně školství odvádí dobrou práci v tom, že co do teoretické roviny umí ty studenty něco naučit. Já bych teda s dovolením to ještě doplnit, protože mám relativně aktuální informaci, pokud tím nebudu zdržovat. Minulý týden jsem se stal členem pracovní skupiny pro změnu vzdělávání při Svazu účetních. Měli jsme první takovou ustavující schůzi, kde byli lidi z akademické roviny, byli tam pedagogové, byli tam lidi z praxe, jakoby z účetních kanceláří a nějakým způsobem jsme právě probírali, jaké absolventy my vlastně potřebujeme na tom trhu, jaké ty uchazeče bychom si představovali, jak by to školství mělo vzdělávat. A tam vlastně padaly také ty názory, že ta tradiční výuka, která tam dnes jako probíhá na těch školách, už v podstatě nestačí. To, co tady říkal kolega, že chybí praxe třeba ve mzdách, ale ona chybí praxe i jako ve využívání technologií, ve využívání prostě, teď když to přežinu, umělé inteligence, na té škole nikdo zatím v předmětu jako nemá ten vzdělávací program nastavený. Takže jakým způsobem aktivně se snažíme tady toto posunout dál směrem jako k ministerstvu školství, směrem do škol. Nicméně tam ten časový rámec, kdy se to podaří, tak nám říkali z toho Národního pedagogického institutu, že je tak 8 roků, že za 8 roků budeme mít ty absolventy, kteří teda by splňovali naše předpoklady, pokud je umíme nějakým způsobem definovat. Což jenom tak jako na okraj. To je dlouhá doba. Je to dlouhá doba. Velmi dlouhá doba. Dobře, děkuji za ty aktuální informace. Dalibore, stejná otázka. Jak to vidíš ty? Co si představuješ pod pojmem tradiční účetní? Tak z pohledu softwarového vývojáře vnímám tady nějaké 2 revoluce, které v podstatě proběhly. Ta druhá zrovna probíhá od někdy konce 80. let přes 90. leta, kdy tehdy vlastně naše společnost Salesforce s panem zakladatelem Martinem Zieglerem vstoupila na trh účetních softwarů a pomohli tehdy řadě účetních kanceláří vlastně digitalizovat jejich data, převést jejich papírové účetní knihy do digitální podoby a dá se říct, jedním z takových vrcholů všech těch procesů byl vlastně vytištěný dokument v nějaké podobě. Jo, tyto dokumenty se tiskly z těch softwarů, tyto softwary tady máme dodnes a tehdy moderní účetní, progresivní účetní vlastně začali účtovat v těchto softwarech. Dnes se doba posouvá, digitalizace postupuje dál a vlastně tradiční účetní, tehdy ta moderní, tak dneska bude muset také se přizpůsobit a protože se přizpůsobuje i stát, přizpůsobují si i velké firmy a korporace, které prostě zavádí digitalizované workflow a vlastně omezují tisk čehokoliv, například teda, když to vztáhnu na ten tisk, tak snažíme se o bezpapírové řešení v každém bodě těch procesů. A tady je veliká příležitost pro nás, pro softwarové firmy, vlastně tohoto využít a nabídnout těm účetním kancelářím tato řešení, aby mohli uspokojovat více klientů a aby vlastně celá ta komunikace probíhala bezpapírově a všem se zjednodušila práce. Takže já to vidím jako revoluci číslo 2, která teď probíhá. Pojďme zahodit šanony a pojďme pracovat s cloudovými softwary. Děkuju. Když si teď představím, že účetní projde tou digitalizací,
Jaké přínosy to pro mě bude mít jako pro účetní kancelář? Tak ono tady už spousta toho padla, nicméně já to nějak tak shrnu jako do nějakých bodů. Samozřejmě je tam podstatně vyšší efektivita práce, podstatně nižší chybovost, podstatně lepší jakoby kontrola a, jak říkal i kolega, podstatně nižší potřeba na počet zaměstnanců, na počet lidských odpracovaných hodin. Ta efektivita v rámci té digitalizace přinese prostě automatizaci rutinních procesů, automatické natahování věcí, párování banky, ta méně chybovost, to je celkem jednoznačně nejvíc chyb, jak se říká lidově, se děje mezi klávesnicí a židlí. To znamená, že ten člověk prostě je nejchybovější článek v celém tom procesu. Ta kontrola, ty systémy, ve chvíli, kdy pracujeme digitálně, tak vlastně tam si můžeme nastavit spoustu kontrolních mechanismů, spoustu jakoby notifikací, spoustu informací se dá sdílet jako jak s klientem, tak napříč kanceláří mezi kolegy. Takže to prostě papírové účetní kanceláři nelze, že tady tyto věci. A samozřejmě ten poslední bod je ta menší potřeba kolegů, což samozřejmě u nás se třeba už významně projevilo. My prostě dneska třeba šetříme jako jednotky zaměstnanců, když počítáme hodiny, které jsme dřív těm procesům věnovali a dnes to dělají nějaké ty automatizační procesy. Takže to jsou prostě podle mě ty nejzásadnější přínosy. A dokážete třeba i s odkazem na vaši praxi říct, když se bavíme o efektivitě, kolik třeba času procentuálně se dá ušetřit zavedením tady, ať už je to od ťukání faktur ručně nebo jejich nahrávání? Já, že jsem deformovaný matematika, fyzika a daňový poradce účetnictví, tak to řeknu v číslech. Jeden RPA robot, který jsme naprogramovali v ceně asi 80 000 korun, přináší úsporu 40 hodin měsíčně. To znamená, ta návratnost je v podstatě v řádu pár měsíců. Jako. A když se teď zaměříme na toho klienta účetní kanceláře, co jsou ty výhody pro něj, když začneme digitalizovat? Tak ta přidaná hodnota pro toho klienta je naprosto zásadní a ta účetní nebo účetní kancelář pro toho klienta už se nestává pouze účetní pro finanční úřad na plnění legislativních povinností, kterých je obrovské množství na to podnikatele, ale ten podnikatel v té účetní má oporu, využívá ji pro tvrdá data, má třeba okamžitý přístup k aktuálním výsledkům firmy, k pohledávkám, k závazkům, zná v podstatě na kliknutí nebo na pár kliknutí obrat, jak se daří a jako další různé pohledy na tu ekonomiku firmy. Té účetní může dodávat doklady moderním digitálním způsobem, nemusí nosit, to už jsem zmiňoval, nějaké doklady v papírových krabicích, přes klientský portál nebo mobilní aplikace zasílá doklady, anebo ten zaměstnavatel, pokud podnikatel je zaměstnavatel, tak sbírá takto data od zaměstnanců směrem k účetní pro zpracování mezd, v podstatě taky online formou, přes různé online formuláře a tak dále. Ten podnikatel nakonec si může na nějakým přehledném a srozumitelném dashboardu nebo nějakém rozhraní zobrazit lehce interpretovatelná data, nějaké grafy, čísla, kterým v podstatě rozumí, že nejedná se o změť různých hodnot, ke kterým potřebuje mnohdy vysvětlivky, ať už k názvosloví toho řádku nebo té hodnoty, nebo potom, jak si to číslo vyložit, jestli je to dobře nebo špatně. Takže různé dashboardy, grafy, to je jako pro každého srozumitelné a to vlastně ten podnikatel chce. No a nakonec je to důvěra v tu účetní kancelář, kdy v podstatě takovýmto fungováním demonstruje navenek, že má popsané procesy, že je funkční, že ví, co dělá a že ví, pro koho to dělá. Pro toho klienta, pro toho podnikatele. Zastavme se jenom u té důvěry. Pocitujete to i u vás v kanceláři, že když nabíráte nové klienty, tak že vás přecházejí, řekněme, od tradiční účetní a teď vy jim dáte ten luxus, tady ty přehledy, dashboardy. Vnímáte to tam u těch klientů, že opravdu je to pro ně důležitá věc? Kdyby stačila jednoslovná odpověď, tak řeknu ano. Stačí. Skutečně to vnímáme a je to jeden z nejčastějších důvodů, proč si noví klienti vybírají nás a odchází od jiné, dejme tomu
tradiční účetní kanceláře, kteří, když se ti klienti už rozpovídají trochu do hloubky, tak ta paní účetní je nutí tisknout doklady a vozit autem každý týden na druhou stranu města a běda tí, když je nedovezeš správně včas a úplně a na něco zapomeneš, tak ti budeme honit o doklady za korunu a podobně, aby nám účetnici seděla, takže ano, toto je jeden z důvodů. Na druhou stranu musím říct, že máme i jednotky klientů, kteří tady ten proces nějaký, řeknu, moderního fungování účetní kanceláře neakceptují. Ty prostě jsou to letití klienti, kteří pořád budou vozit papíry a vyžadují osobní docházku a vyžadují podepisovat růžová prohlášení papírově a nehneme s nimi. Jo. Takže ono to je to samozřejmě malé procento těch klientů, my se jich nechceme zbavovat, to zase to by byla škoda, my je máme rádi, ale úplně to není jako plošně, že by prostě jsme to uměli do toho trhu nasadit. O tom konec konců tady budeme ještě i mluvit. Jasně, jo. Mě jenom zajímalo ten pocit právě z těch vašich klientů, jestli to tam vnímáte a ten posun tam je. Jako je pravda, že člověk je tvor vynalézavý a zvlášť, když je podnikatel, takže si chce práci různě ušetřit, ale přitom do ní nevnášet různé vlivy, které by mohly nějak narušit. Zejména pokud má zaměstnance, tak potom ti zaměstnanci hledají různé obezličky, jak něco přetvořit ke svému obrazu. Takže ano, máme klienty, kteří jsou plně digitální, máme klienti, kteří jsou ještě dnes, nechci říct plně papíroví, ale z velké části papíroví a potom je jakýsi objem klientů, který je půl na půl a například třeba mzdová agenda je ještě z nějaké nemalé části papírová, účetnictví je na tom znatelně líp, to pozoruju teda já. Super, děkuju. Dalibore, teď se přesuneme k Evale, vlastně software, za kterým ty stojíš. Řekni mi, jaké konkrétní přínosy v oblasti digitalizace přináší Evala? Tak Evala se snaží přinést do interního procesu účetních kanceláří několik opravdu zásadních věcí, které pomůžou vlastně při přechodu na tu digitalizaci a vlastně pomůžou držet krok s tou dobou, která teda nezadržitelně jde kupředu. Jedna věc je ten zákaznický portál. To bych zmínil jako bod číslo 1. Vlastně zákaznický portál znamená, že zákazník účetní kanceláře může mít přístup do toho svého účetnictví, kdykoliv bude potřebovat, může mít přehled neustále o výsledcích té firmy. Přes ten zákaznický portál ten klient může s účetní kanceláří komunikovat, může posílat doklady, může schvalovat, může ty doklady štítkovat a vlastně se ten klient z té účetní kanceláře může trošku nevědomky stát účinným pomocníkem té účetní kanceláře. Takže chtěným takovým účetním pomocníkem. Ano, chtěným pomocníkem, protože pomůže s tou kategorizací těch dokladů už vlastně na vstupu a vše je vlastně řešeno přes ten líbivý vzhled toho zákaznického portálu. No, pro mě, že ti do toho skáču, tam jsou tady i ty dashboardy, o kterých jsme tady před chvíli mluvili, všechny ty přehledy, které by ten klient potenciálně mohl chtít vidět o výkonu té své firmy. Ano. Vlastně na zákaznickém portálu se neřeší jenom výměna dokumentů, ale je to komplexní portál, kde teda ten vlastně klient má vlastně přehledy, výkaz zisků a ztrát, rozvahu, může se podívat na vlastně dlužníky a vlastně může tam taky řešit platby. Jo, a tento zákaznický portál Evala je poměrně nová. Další bod, kde teda si myslím, že je zásadní, je celé to řešení v cloudu. Jo, to cloud, ještě před třeba 10 lety se toho slova lidé báli, co to vlastně ten cloud. Dneska už je situace naopak taková, že všichni cloud vyhledávají. Vlastně v praxi to znamená, že data máme automaticky archivována, zkrátka ten klient nikdy ani ta účetní kancelář o ta svá data nepřijde. Jsou dostupná odkudkoliv a jsou
zkrátka v bezpečí. Nehrozí jim žádná rizika, nemůže klient přijít o své účetnictví tím, že budou povodně a vyplaví se kancelář. Zkrátka toto tam vůbec nehrozí. Možná bych si klidně zastavil u té bezpečnosti, protože cloud a bezpečnost, tady v Saferu to vnímáme tu otázku hodně často. Myslím si, že poslední dobou už méně než dříve, ale prostě mám data uložená na cloudu. Nepřijdu o ně, nebo nestratím se, takže by mě jenom zajímalo, jako jak vůbec, anebo jestli to lze přesvědčit i ty největší pochybovače o tom, že jako data na cloudu jsou jako v bezpečí prostě. Třeba i na příkladu Evaly klidně, jak to máme. Data na cloudu jsou v bezpečí, vlastně používají se nejmodernější technologie společnosti Microsoft, a já to vždycky rád přirovnávám k klientům, kteří asi to nedokáží představit, třeba například k internetovému bankovnictví. Máte webovou aplikaci a taky tam máte svá data a nemáte pocit, že by byli v nebezpečí. Jo? Je to chráněno dostatečnými vlastně prostředky, stejně tak je chráněná i Evala. Takže vlastně veškerá ta data jsou přístupná jenom těm uživatelům, kterým být opravdu přístupná mají, a úroveň zabezpečení vlastně Evaly je na nejvyšší úrovni. Děkuju. Jestli můžu pokračovat, měl bych tady ještě potom další bod, který si myslím, že je poměrně přelomový v oblasti účetních softwarů, a to je vlastně správa těch uživatelů. Evala umožňuje mít libovolný počet uživatelů s různými oprávněními a zároveň vlastně platba těch licencí. To znamená, s Evalou skutečně účetní kancelář bude platit za skutečně účtované firmy a nikoliv za ty uživatele. Což teda si myslíme, že je moderní přístup, že skutečně platíte to, co využíváte. Když budete mít jednu účetní, která zvládne 20 firem, tak budete platit za 20 firem, a když budete mít 20 účetních a účtujete jednu velkou firmu, tak budete platit tu jednu velkou firmu. Takže to si myslím. A v neposlední řadě design. A tady bych se rád na chvilku zastavil. Grafický design Evaly, který si myslím, že co se týká vývojářů software, máme i v rámci konkurence a České republiky jeden z nejlepších, a dokazuje to i vlastně ocenění, které jsme získali na prestižní dánské soutěži UX Nordic Award, kde jsme získali vlastně stříbrnou medaili v kategorii designu. Takže i v rámci vlastně celoevropské konkurence v tomto Evala je na špici. Takže to je za mě těch nějakých základních 4-5 bodů, které bych teďka v tuto chvíli zmínil v souvislosti s tou otázkou.